Sledujete reportáž televize Film Pro. Zpravodajství z vašeho regionu. Jednou z dominant Dešenic je kromě známé tvrze i kostel svatého Mikuláše. Ten si po letošní rekonstrukci oblékl nový kabát. Opravy se postupně dočkaly téměř všechny části kostela. Práce na nich probíhají už několik let. V letošním roce jsme ještě pokračovali v opravě kostela svatého Mikuláše, který je od roku 2009 vlastnictvím obce. Obec v několika etapách postupně opravila střechu, fasádu a odborně máme zrestaurována také okna a repasovány dveře a další dveřní výplně. Na kostel samozřejmě, protože je to kulturní památka, bylo možno získat nejrůznější dotace. Takže například to podpořil Státní zemědělský investiční fond, Ministerstvo zemědělství. Dostali jsme také dary od dešenických německých krajanů a opakovaně nám přispělo Ministerstvo kultury prostřednictvím ORP Klatovy a Plzeňský kraj. Ty dvě posledně jmenované instituce tak učinili i v letošním roce, kdy jsme vlastně dokončili vnější fasádu, letos tedy to byla ta západní strana a ty dotace představovaly zhruba 45% celkových nákladů na akci. Plzeňský kraj podpořil stavbu nového vnějšího schodiště na kůr a z Ministerstva kultury ta dotace padla na opravu fasády, tedy obnovu fasády. Rekonstrukce kostela je už v úplném závěru. Jsme rádi, že se oprava kostela podařila dokončit, protože za dva roky, v roce 2022, si Dešenice připomenou 750 let od první zmínky a kulturní památky, aby byly tedy v dobré kondici před tímto výročím. Další zajímavé reportáže naleznete v televizi Film Pro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malinkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy. To je regionální televize Film Pro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi Film Pro klatovští diváci, aby se na ně rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz